Já přeji všem hezké odpoledne. Jak již zaznělo, tak navážu na paní ředitelku Stuplíkovou, která se okrajově vlastně dotkla toho, jaká opatření budeme v blízké budoucnosti podporovat. Já tím, že jsem ze Státního fondu životního prostředí, tak vlastně my fungujeme jako jakási peněženka Ministerstva životního prostředí a jsme vlastně ten ekonomický nástroj, který nějakým způsobem stimuluje a motivuje vlastně k tomu realizovat opatření, která nějakým způsobem vhodně přispějí vlastně k revitalizaci naší krajiny. Já si můžu poprosit tu prezentaci jako nějaký krátký podklad v pohodě. Ono to stejně asi je jenom jako nějaký úvod. V podstatě, jak již říkala moje předřečnice, tak asi hlavním nástrojem, který v budoucích teďko minimálně 6-7 letech bude možné využívat pro vlastně realizaci těch projektů, které se týkají vody a bude operační program životní prostředí. Už tady byly vlastně nějakým způsobem jako zmíněny a představeny nějakým způsobem základní rysy toho, co by mělo být podporováno. Já možná vzhledem k tomu k té omezené časové dotaci nepůjdu do nějaké větší podrobnosti, ale spíš se budu snažit jako vysvětlit, že do toho nového programového období jsme se snažili ten program koncipovat tak, aby bylo v podstatě možné řešit, řekněme, ty záležitosti, které je potřeba realizovat komplexně a uceleně. To znamená, v podstatě skutečně máme vytvořen nějaký specifický cíl, v kterým jsou zahrnuty nebo zahrnuta veškerá ta adaptační opatření, která by měla být v těch budoucích letech podporována. A předpokládáme a doufáme, že se podaří tvořit vlastně komplexní projekty, které budou kombinovat jako veškerá potřebná opatření, která prostě budou v tom budoucím čase vyvstávat jako potřebná k realizaci. To znamená, jo, jedná se jako, když tak jsem, já si to můžu posunovat? V podstatě tady jsou asi nějaký základní tři řekněme okruhy, který se týkají vody a krajiny. V podstatě už to tady zaznělo, jako bude možné tu podporu cílit na vytváření nějakých přírodě blízkých vodních prvků v krajině. Na to budeme mít k dispozici na těch budoucích 6 let zhruba 2 miliardy korun. Tou druhou, a to tady nezaznělo a možná bych se k tomu já vyjádřil trochu blíže, protože vlastně bude možný podporovat ty opatření nejen jako ve volné krajině, ale zároveň nějakým způsobem tu podporu, co se týče hospodaření s vodou, zpomalení otoku, směřujeme vlastně i do silně jako urbanizované území, do městských aglomerací obcí, kde si myslíme, že prostě ten problém jako s tím, že nám ta voda prostě urychleně odtéká v tom urbanizovaném prostředí je obrovský, protože prostě řešíme prostě území, kde figuruje velké množství zpevněných ploch a ten otok je tam tímto způsobem ještě výrazně urychlen. Takže velká část těch finančních prostředků půjde vlastně do toho městského prostoru. Chtěli bychom podporovat opatření, která vlastně nějakým způsobem ten odtok zpomalí, ale zároveň bychom chtěli vlastně podporovat ty opatření, která umožní vlastně využití srážkové vody, ať už na zálivku nebo jiné využití a vlastně nahradíme využití té srážkové nebo využitím té srážkové vody používání třeba vody pitné. Takže tam určitě je to jako další oblast,
v rámci toho operačního programu, na kterou byl kladen poměrně jako velký důraz a je tam k dispozici rovněž jako nemalé množství prostředků. V podstatě jsou to opět zhruba 2 miliardy korun. Tou třetí oblastí je vlastně reakce na nějaké extrémní události, které nám vlastně přicházejí s tím, jak se nám klima mění. V podstatě v rámci toho operačního programu by měly být podporovány protipovodňová opatření, ale řekněme nějakého přírodě blízkého charakteru, kdy právě budeme umožňovat vlastně rozlivy v nivách toků, tím, že nějakým způsobem budeme třeba snižovat břehy, nějakým způsobem uvolňovat území v nivách k tomu, aby tam skutečně bezpečně se při těch zvýšených průtocích ta voda mohla rozlít a zpomalit. Takže to je taková třetí poměrně významná část, která se týká vody a bude vlastně z toho operačního programu podporována. Já možná ještě jenom závěrem bych chtěl říci, že bohužel i tady platí, že peníze nejsou všechno. Určitě je jako strašně důležitá jako motivace všech zainteresovaných subjektů vlastně nějakým způsobem přirozeně tyhle věci a realizovat bez ohledu na to, jestli ta podpora je velká tak nebo onak a jestli máme k dispozici tolik či ještě více finančních prostředků, protože ukazuje se, že ve chvíli, kdy budeme mít k dispozici peníze, ale nebudeme mít jak k dispozici a nebudou tady prostě připravený subjekty, který budou chtít tyhle ty opatření realizovat, tak v podstatě nezmůžeme vůbec nic. Myslím si, že jako hezký příklad je právě jako hospodaření se srážkou vodou v těch městských oblastech, protože tam jsme vlastně tu podporu nově rozjížděli někdy v roce 2014 a strašně dlouho nám trvalo, než vůbec jsme byli obce, města, což byly vlastně jako ty subjekty, na který jsme primárně tu podporu cílili, vlastně přesvědčit k tomu, že jsou to opatření potřebná, která vlastně zlepší jako stav prostředí v sídlech, budou umožňovat vlastně žít lidem v tom městském prostředí příjemněji. A věnovali jsme tomu jako hodně velkou pozornost. Nicméně se obávám, že tak, jak to bohužel jako v životě funguje, tak až ta negativní osobní zkušenost, kdy prostě v letech 2018, jestli to říkám správně, 2019, přišly prostě jako extrémně suchý roky a uvědomili si prostě ty starostové obcí, že skutečně jako bez toho, aniž by nějakým způsobem začali realizovat prostě opatření, která jim skutečně umožní využívat zdroj, který vlastně na to jejich území jako zdarma dopadá k tomu, aby v podstatě jako udrželi třeba jako městskou zeleň ve stavu takovým, že bude schopná prostě to městské prostředí nějakým způsobem ochlazovat a zároveň jako umožní lidem vlastně vůbec v těch městech a obcích nějak přijatelně fungovat, tak vlastně ten zájem byl strašně malý. Takže já jenom závěrem dodám, že si přeju, abychom měli nejen dostatek peněz, ale i dostatek motivovaných lidí, subjektů k tomu, aby byli schopni ty peníze, které máme k dispozici, vyčerpat. Děkuji.